Pokud se podíváte na můj projev ve středu ve sněmovně, tak jsem mluvil tam o elektroautech. Taycan Porsche. Tady na pumpě přišel pán a vykládal nám příběh, jak mu začalo hořet auto, kouř ze sedadla. Tak brzdí, auto zrychluje ze 180. Nakonec se zachrání, že to stehne a skončí hasické nádrži. Tady u Nizozemska třetí den hoří loď z ty elektroautami. Nelze ji kvůli ním uhasit. Kolikrát jste slyšeli o Tesle, jak zhořela? Viděli jste na Instagramu tu Teslu, jak jede přes pět obcí v Číně a stále zrychluje nekontrolovaně? 260 km za hodinu? Ano, tři mrtví ve finále. No, takže tohle nám pan premiér zařídil zákaz. Za výroby aut se spalovacími motory. No a teďka slyším, jak Tesla tam zatajuje různé problémy. Takže po tom, co pan premiér vyhověl tomu šílenci Timmermansovi, a byli jsme nejzelenější předsednictvo Evropské unii, zakázali ty auta, budete platit za emise, všechno se zdraží, <těk> tak teďka pan premiér, nám dal zprávu, že splní kritéria na přijetí do eurozóny. No jak je to možné, kdy stále mluvilo o bankrotu?